První třetina bych zhodnotil takhle, že samozřejmě první 10 minut bylo ze strany Orlové, že nás tlačili. To znamená, že jsme vydrželi tohle, pak jsme dostali špatný gól, který vlastně ani nebyl. Když šel vlastně puk od tyčky do tyčky a vlastně třetina měla skončit 0-0. Druhá třetina fauly ze strany Orlové, kdy my jsme využili přesilovku, dali jsme na 1-1, vydrželi jsme 15 minut hrát rovnocenné utkání a potom přišlo trošku od nás úleva z toho, že prostě jsme přestali hrát, soupeř nás přitlačil, zbytečná chyba, opět protipohyb a dostali jsme z toho z dorážky gól na 2-1, skončila třetina, škoda toho, mohlo to být 1-1. Třetí třetina, utekl nám začátek, kdy jsme dostali 2 zbytečné góly, no ten čtvrtý opět, nevím, nemohl být, kdy došlo ke zranění našeho brankáře, kdy už byl podruhé vlastně zasažen hráčem Orlové, ale chtějme, aby se Marek Wolf uzdravil, který chytal v tomhle zápase výborně chytal a myslím, že všichni hráči odvedli perfektní výkon a to utkání se potom, dá se říct, dohrávalo, dostali jsme 5. gól, šel tam studený Vojta Noga, dali jsme ještě gól, skorigovali jsme a já si myslím, že jsme předvedli 100% výkon, o 100% líp oproti Kopřivnici, kdy jsme vlastně nevěděli, jak hrát. Teď dneska jsme si trošku promluvili v kabině a to utkání vypadalo trošku jinak. A myslím, že se chlapci nemají za co stydět a budeme vlastně v každém dalším zápase půjdeme zase od nuly a přijde Rožnov a zkusíme samozřejmě vyhrát. Marek Wolf, vynikající výkon v zápase, teď jenom chceme, aby se co nejrychleji uzdravil. Nevím, je v nemocnici, zda má natažené nebo natržené vazy, doufám, že s tím nic nemá a nebudu hodnotit, jak se to stalo, prostě každý viděl, jak to bylo a toť vše k němu. Atmosféra byla báječná, jenom trošku si myslím, že škodilo tomu zápasu celou dobu, celý zápas nějaké sprosté řvaní ze strany Orlové, myslím fanoušků. Za 10 let se asi nenaučili nic jiného, než takhle fandit. Fandit se dá i jinak, a ne tímhle stylem. A to, že tam naházeli 4krát za sebou nějaké konfety nebo něco, tak to svědčí o tom, jaké mají myšlení. Vše.